Dobrý den, vítejte v zemi u protinožců, kde je všechno vzhůru nohama. Ano, dokonce i kameru jsme museli obrátit, aby byl váš obraz správný. Vydejte se s námi na cestu za dobrodružstvím. Baťohy jsou zbaleny a my můžeme vyrazit na cestu. Seznamte se s horou Ayers Rock. Právě jsme v samotném srdci Austrálie a tato hora je největší skalní monolit na světě. Je 350 metrů vysoká a má 9 kilometrů v obvodu. Je to posvátné místo Aboriginů. Ty Ondro, znáš tu australskou písničku? Jakou? Takový to, Rasta, Rasta. Jo, tohle, Rasta, Rasta. Tak si to dáme. Jo, Rasta, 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 Rasta. Tady se jde sakra blbě teda. No to si To je na hovno. Bacha, tady je nějaká díra. Kde? Tady se nezabor. Tyhle, já mám žízeň jak trám, Tak tyhle, tady je vedro někde. Tyhle, na hovno. Tyhle, kdyby nám aspoň ty borci v hotelu dali nějaký jiný pivo než to australský, tyhle, to se nedá pít. Dá se to pít? Nedá. To je strašný, nedá. Fakt. Stojí to za mrtvýho ale klokana. Ale já tady neuskvěm. Tyhle, za mrtvýho klokana to stojí. Ale tak zase co naděláš? Stareček. Jo, takhle. Co je zase tohle? Což je prdel, ne? Počkej, ale skočíš to? Tak jdi první, ne? Jo, jasně, ne, kámoš. Ne, tak zkus to. Kámoš. A když ty skáčeš líp, tak zkus. Ty vole. Tak zkus to. Dojde za mámou, Jo. Je to dobrý? Ty vole. Podržku. Tak mě když tak chytej. Já tě chytnu. Dobře. Ty vole, to je docela výška. Nechtěl spadnout. Je, promiň. To si děláš srandu, ne? To bylo těsný. Cestou jsme navštívili proslulou operu v Sydney. Zde Tokyo Hotel nikdy nezaspívá. Dívej na tamhleto. To myslíš, že to nakreslil? Myslíš ty aborigináci? Já nevím. Ale to je docela pěkný, ne? Tak ne, no, trošku. Tak rozhodně je to originální, víš co? Řekl bych, že to je namalované. A možná jo, no. No. Ale to jste taky docela dělal. Tenhle taky není špatný. A tohle možná bylo lepší, nevím, no. Tak víš co, ono, ta inspirace třeba občas dochází. Jdem pryč. Tohle docela terén na prd, ne? No, tak ještě když jdu za tebou, ty vole. Tak ale víš co, kdyby aspoň ty šutráky tolik neřezali, tak by to nebylo Kdyby tak... ti aspoň smrděly ty boty, ty vole. To jo, no. To je strašný. Já to nedivím, jako... Vlastně po té cestě víš co, mluvíte na prd. Zlatý kopec. No, to jo teda. Ještě zlatá poušť, víš co. To jo. Konečně jsme tady, to je docela na draka cesta. Ještě bych tady nechtěl spadnout moc. Si vyndám sváčů. Jo? No. Co pak ti to maminka zablala na cesty, Ondrášku? Do tranku? Tak ty nemáš svačinu? Ne. Tak chceš půlku teda? Nebo chceš půlku? Ne, tak jo. Jo, no dobře, no. Děkuju. Tělo si ze mě dělá srandu. Mama je jabko a já tady hryžuju chleba.
Šel jsi to? Hele, my jsme v Panský. No jo. Nakonec je dobře, že jsme doma.